Tady pár takových kuriozních zprávyček. Záhada zelené kočky vyřešena, zvíře nenatřel vandal. To je zelená kočka, kvůli který byla ohromná aféra, odehrálo se to v Bulharsku, ale ty bojovníci za práva zvířat to ohromně popudilo, jak někdo zničil život kočce. Ono se pak ukázalo, že ona žije v nějakém skladu s barvama a ty lidi v okolí říkají, že je čím dál zelenější, ale že je pořád zdravá. Takže kočce nic není. Tady muž se nechal sníst anakondou a tady už ochránci zvířat zuří. Chudák anakonda. Z texaské univerzity ukradli kolem 100 mozků. No, kdyby je ukradl někdo od nás a dovez sem, docela bych to vítal. A tohle je zajímavý. Přitahuje vás sexy mozek? Je možná, že jste sapiosexuál. To mě velmi zaujalo, protože to jsem neznal, tohle označení. A sapiosexuál je ten, koho vzrušuje inteligence toho partnera. Se zeptám doma. Jak je na tom Ivanka? No, tak, to by bylo všechno. Děkuji.